Doufám, že ho vyklopím. No, tak to co podle mě vyklopil na nejvíc. Kolik tam máš na tak... Kolik máš na tacháči? 200. Já už se skoro ani neslyším ty rychlosti. Dobré, vyskoč. Vyskoč. Řidič, vyskoč. 220. Dobré, počkej, na nejvyšší rychlost pak vyskočím. Já nemůžu. Já ani nerozumím té rychlosti. Dobré, odpiju se z vysílačky, čávec. Kde to jsem? Haló. Dobré, tu jsme. Haló. Dobré, co je? Amigo. Tu jsem. Ty krávo. Když by nám někdo řekl, že jste číče, urazí vás to nebo ne? Co to má, ne? Jako nebo že to je p***a. Dobrej. To není úplně pojem. Dobrej, připravte vole auto, protože Gary pojede do nemocnice. Ty p***a, vole, ujímat se budeš! Ty k***a! Kdo si pojede do nemocnice, ty sráče, ne? Ty krás. Pičo, byli. Ty p***a. Tam je stále Elysian Fields Freeway, východně, smer ropné vrty. A nebo ne. Však žlutý. Ne, žlutý. Ne, žlutý. Tam, proč by ty bys tam dával, že u? Žlutý, prostě žlutý. Ne, žlutý. Hej, je to. Poporeče opět v protisměru. Šmara, já se nerazím. Ty bláze. Oho, jo. Čaška, kde se pojď se to tak. Dovolíte záchranku. Adam 66 roadblock. Box. To už nemůžu vědět. Seš mo. A je v p***i. Ruce! Ruce! Easy. Tutorial. Prostě neviděl, ty vole, jak je to... Jak je to prostě kůra. Flow like water, so I'm going mainstream.